Čau párce, já vás vítám u nového videa. My jsme se teď trošku posunuli od toho minulého dílu s tím, že jsem už tady dovybavil jako garáž, že už to tady nevypadá jak v nějakém skvotu. Takže máme tady krásný obývák, takže to je takový upgrade. A tohle to už mám opravený všechno. Krásná práce, jako si myslím. Dál teda, co jsem pořídil, tak to je nový čelní sklo s tím pruhem. Takže to tam budeme dneska dávat, doufám teda. Já jsem to ještě nikdy jako přední okno, jak jsem ho nevyndával, tak jsem ho tam nikdy nezandával, takže to bude sranda. Doufám, že mi to nepraskne jako Robinovi ve videu, takže... No, mám tady na to nějakou profisadu od Míly, co vypůjčil. Nevím ani, jak se to otvírá, tohle už je fakt moc profi, jako. Ježiši. Plus teda ještě vyměním svíčky, protože když se to nastartuje, tak to nedrží jako otáčky, takže začnu tímhle s tím a pak se uvidí, co dál. Možná bude chtít se řídit ten rozdělovač, protože jak jsem měnil ty rozvody a to, tak uvidím. To asi nechám taky se řídit kluky, protože já se v tom absolutně vůbec nevyznám. Dál jsem udělal takhle tou strukturou, protože to stejně nejde vidět tady, když je tam široký nárazník. Ošetřil jsem vlastně tadyhle ten spodní krycí plech tady, takže to mám taky hotový. Dál jsem ještě připravil tady plech pod nebo jakoby ten plas pod motor, takže to mám taky čistý, připravený. Dál jsem to vyčistil celý tady, tadyhle ten plech ten ještě musím tady dočistit, protože na tom je nějaká takováhle ta, nebo to stříknu do černý matný, to ještě uvidím. Takže to už mám taky připravený a možná dneska ještě bych tam chtěl dát kapotu. To se všechno uvidí, protože ve středu mi má přijít konečně už podvozek, na který čekám hrozně dlouho. Takže konečně ten přijde, takže to si možná ukážeme tady v tom díle ještě. Určitě se mě zase budete ptát, nebo mi budete vyčítat, že se na to nevysvětlil, jak se to dělá. Já jsem si to nakoukal jako na internetu a to samý dělal jsem to na té trojice. Tak tadyhle s tím způsobem dal jsem si jarovou vodu, tady nebo mejdlovou vodu prostě do toho. Vytřel jsem tadyhle tu hranu. Ještě jsem si lehce vazelínou tady natřel tadyhle tu hranu, aby to potom dobře klouzalo. A protáhl jsem si tam takhle skrz provázek tady. Může to být jakýkoliv provázek, tohle je hodně profesionální ovšem. Na to nejsem zvyklý, že možná mi to nepůjde. No a potom taháme vlastně za ty šňůrky a tím se převlíká ta hrana tadyhle v tom. Tady na té hraně zase. Takže se do toho pustíme a vám to dám zase na timelapse, uvidíme, jak se mi to povede. Tak, já jsem zase opět nenatáčel to, co jsem tady vlastně dodělal včera. Bylo to vsazení toho předního nebo čelního okna. Myslím si, že to dopadlo dobře, není to vůbec nic těžkýho. Volil jsem teda, jak už jsem říkal, to nový sklo, protože tam to bylo poškrábaný, nemělo ten pruh, jak jsem chtěl s tím pruhem. A myslím si, že jako investice 1000 korun, co mě vyšlo to přední okno, není zas tak zlá, jako a vyplatí se to, než to zase přehazovat a tohle to znova. Takže to je hotový, doufám, že jsem to udělal dobře, asi jo, opravdu nic těžkého to nebylo, ještě mě čeká zadní okno, plno návodů na internetu je a takovýchhle věcí. Ale k čemu bych se chtěl dostat, co vám slibuju už hodně dlouho, tak je podvozek. Takže ten mi přišel tady z Polska. Za chviličku si ho rozbalíme. Tak jak jsem říkal, rozbalíme si to. Přišlo to rovnou z Polska. Mělo by tam být teda tričko i co jsem si tam dával jako navíc. Protože triček není nikdy dost, že jo, takhle do dílny. Tady je tričko, takže paráda. Má dopis. Nějaký, nebo to bude spíš návod. Tohle to je... Jo, jasný, jak to máme utáhnout a tak, to asi nepotřebujeme úplně. A teďko tady přijdem asi k tomu nejhlavnějšímu, což je podvozek. Mělo by to být na iBachových pružinách, já jsem si pročítal hrozně moc anglických, německých for i polských pár, překládal jsem si to na Google a nechtěl jsem teda volit ty nejlevnější varianty, což je TA a JOM,
protože z toho už jsem vyléčený a bylo to opravdu strašný. Na tom pase to bylo to uskákaný, nepohodlný a od té doby jsem si řekl, že nechci jako stavitelný podvozek, ale je rozdíl vždycky v těch podvozkách za tu lepší cenu a za ty, nebo ty dražší. Teď jsem to řekl asi blbě, ale určitě se pochopíme. Jezdil jsem na APčku, nebo měl jsem možnost jako být svezený na APčku, je to úplně něco jiného. Potom je samozřejmě KV, což je úplný strop, to budu mít jako na Passatu, to jsem na to sám zvědavý, jel jsem na tom taky, je to úplně někde jinde. A já jsem volil tu MTS Technic, protože ta varianta tady pro to auto je to asi nejlepší, protože s tím autem nebudu jezdit denně. A tenhle ten podvozek podle For měli to na S4 a takhle, protože to funguje hodně dobře. Takže jsem si říkal, proč to neskusit a není tam zase takový cenový rozdíl od JOMu a od TAčka, je to tuším o 2 nebo o 3 tisíce dražší, ale myslím si, že ten komfort bude lepší. Jak jsem říkal, mělo by to být na Eibachových pružinách, takže už to samo o sobě jako bude lepší. Takže já to mám tady rozbalit. Takže tady to je zadek a už jenom podle toho, jak se na to kouknu, tak to zpracování je úplně jinde. Takže má to takovouhle krásnou barvu, červenou a zlatou. Vypadá to opravdu dobře a hlavně tadyhle ta matice vypadá, že to bude daleko víc schopnější, než vám to zaroste hnedka, protože tady je to na takový červík a vypadá to trošičku jinak, o dost líp. A hlavně funkčnější. Tady máme klíč vlastně na štelování a tady budou předky. Tady je předek, opravdu to zpracování, když se na to kouknu, tak vypadá to o dost líp, takže jsem zvědavý, jak to bude fungovat. Já doufám, že dobře podle těch for opravdu to stálo za to. Takže předek, vypadá to parádně. Takže plno bordelu se, ale jdem to naházet na auto. Já jsem si teď uvědomil, že jsem vám vůbec neřekl, jak na to. Ono to je jako logický, ale řekneme si hnedka, co si vemu lampu. Tady, jak na to teda. Takže tady drží jeden šroub, takže to sundáme, je vlastně tadyhle v tom. Tady je ten starý tlumič, co už jsem vyndal. Takže drží tady, občas to tady jde opravdu blbě, protože je to zarezlý. Takže si to pořádně něčím prostříkat. Dál to drží tadyhle nahoře, tady je uložení, takže to budu dávat nový, to mám tady už, takže shoutout Auto Primax v Děčíně, protože mě zásobili takhle krásným uložením novým od Feby. To samý tady, tady je to uložení, zase to stejný úplně. A tady opět to stejný, na druhé straně tady ta šla o dost hůř jako povolit. Tady v porovnání vlastně ty tlumiče starý a novej. Takže od minule se tady pár věcí změnilo. Už se nahodil vlastně podvozek. Já vám ukážu, jak na ten předek. Já si otevřu kapotu teda. Protože bez toho by to nešlo. Takže je to úplně jednoduchý, jak na to, protože jste si stěžoval, že vám to neukazuju, tak teďko se snažím teda vám to vysvětlit a nějak, abyste to jako viděli. Tady u toho je to jednoduchý. Jsou tady vlastně takhle dva šrouby, takže ty si povolíte, mně to teda nešlo vůbec, prostříkával jsem to, mlátil jsem do toho, nakonec jsem to povolil, musel jsem si vzít velkou tyč, abych měl nějakou páku, takže potom to šlo. Jedna báseň, hele, takže tadyhle si dva šrouby, jednoduchý, potom je šroub tady pod tím, krytem takhle nahoře, tady v tom klobouku. Ježiši, na to jsem si musel udělat special takový klíč, abych se tam dostal. On je jakoby zapuštěný.
a musíte kontra jakoby imbusem, sedmičkou tuším, že to bylo. Takže tím jsem to dělal, jednoduchý, potom tlumič vyndáte ven, vyměníte úplně banální věc. Další věc, teďko nevím, kterou jsem dělal. Jo, nasadil jsem státo kapotu, ještě to vůbec není teda s, jako sladěný, protože musím tam dát ještě blatníky. Co jsem teďko zjistil, když jsem to jenom přiložil, takže barva je opravdu jiná. Když si kouknete tady, prostě na dveře, takhle, tak to jde vidět jako svině. Takže tadyhle se celý bude muset dolakovat, odvezu to do lakovny, už jsem teda dohodnutý, doufám, že to bude v pohodě a půjde to. Bude se to lakovat tady po tu linku, aby vlastně ta kapota a to jako zůstalo, protože ta už je nalakovaná. Takže aby to prostě ladilo jako k tomu tak nějak, že by se to lámalo na tom světle. Bohužel tady ta barva je prostě taková, že by se musel udělat celolak. Na to už nemám prachy vůbec, jo. Takže budu rád, když to postavím fakt, aby to tam odjelo. Abych si to tam s tím odjezdil, užil si to a budu neskutečně rád, pak se najdu takový, který na tom budou hledat mouchy. To mě absolutně vůbec nebude zajímat, protože takovýho trápení, co jsem si tady s tím jako užil už a takových nervů, jako chodil jsem tady okolo toho fakt hodinu, hledal ty odstíny, tohle fakt, jsem z toho byl špatný. Doteďka jsem jako a doufám, že to lakýra jako zachrání. Tak nějak, protože to tam musí na nějaký dodělky, tady třeba vzadu, to už jsme si myslím, že ukazovali. A tady je takový ten, já to zkusím vybouchnout ven, uvidím, co to udělá. No a tady na GTDčku jsem vlastně dělal sedačku, protože mám dva tadyhle interiéry, jak jsem ukazoval, takže jsem rozdělal komplet celou sedačku. Tady musím vlastně vyměnit ten podsedák, nebo tady to spíš zachráním, protože tady se to nebude tolik namáhat jako tohle, tady je úplně jakoby tohle spolujezdců, takže to vyměním. Naštěstí, co jsem teda zjistil a kluci mi poradili, že vlastně není rozdíl pěti dveř a tří dveř, že to je vlastně úplně všechno stejný a jde to předělat, takže tím mám o práci míň, takže tady budu mít krásnou bočnici, dodělám si vlastně jenom to lanko, to táhlo, tadyhle to zašiju, to je úplně to minimální, jako co mě trápí. No a budu mít krásný kompletní interiér do GTDčka. Takže to jsem jako hrozně moc rád. No takže teďko se akorát pustím do nastrojování a bude hej. Takže dnes si nastrojím předek, nastrojím to prostě celý, aby to odjelo do lakovny a snad to bude dobrý. Potom to chci posadit na kola. Koupil jsem kola už konečně teda další, ne ty Porsche, jiný Porsche. Už jsem to líkoval na Patreonu, takže kdo je můj patron, tak to ví. Něco jsem dával i na Instagram, mám dojem, takže vlastně už to asi všichni ví, kde, ale do skecání, jdeme se pustit do práce. Tak, já už mám nastrojeno, tak nějak v rámci možností jsem to spasoval, nebudu to úplně pasovat prostě na milimetry nebo tohle z toho měřit to nějak, že stejně jak je to zkroucený ta kastle, tak teďka jak je to na těch nohách, tak prostě to nemá moc cenu, ale čeho si můžete všimnout, prostě tady je znatelný rozdíl, prostě tady prostě tohle z toho bylo stříkaný, to je vidět, že jo, takže tady, myslím si, až to obarvím to video, tak to bude ještě víc vidět. Takže já jsem původně myslel, že by stříknul zbytek tohohle z toho boku, jenomže to by se zase muselo stříkat zadní kufrový vrata, což se mi nechce. Takže možná bude fakt nejlepší stříknout tohle z toho po tu linku. Nějak do rozstříku prostě, protože v té lince se to ztratí, tady snad se chytí ta barva. Chytí se to vlastně až tady pocit, vlastně celý blatník se bude stříkat. Takže se to chytí po tu linku, tato rozbije, to je takový jako můj plán. Uvidíme, jak to půjde v praxi, co mi na to řekne lakýra. A snad to půjde, jako protože takhle strakatý to mít nechci a hrozně mě to štve, protože to
vykazilo jako dojem toho auta jako brutálně. A prostě ta barva, jako to je první věc, který si všimnete, jakože jo. To pro tadyhle z toho si všimne prostě i úplně slepej, že je to prostě jiný. Takže o to víc mě to štve. A není to jenom, že bych to v tom viděl já, takže jsem fakt naštvaný jako tady na to. No a pak už to začne jenom strojení jako komplet, až se to vrátí z té lakovny a bych to měl do měsíce tam odvíst. Takže budu dělat mezi tím další jiný věci, asi interiér se vrhnu tam nastrojovat pomalu, ale to všechno, až se na to hodí kola, až se to tak nějak voladí, zatím si připravíme vlastně GTI oplastování, lišty, tohle to všechno si připravím, ani ten front tam dávat nebudu zatím, protože když to půjde do lakovny, nemá to cenu. Opravím ještě důlky na blatníku druhým a vzadu tamhle ten důlek, aby on to dostříkal. Prostě to tak nějak připravím a snad už to bude vrčet. Takže dám tam podběhy a ostatní věci. No a snad to bude dobrý, no. Doufám, že to půjde v pohodě, protože tohle to mě vážně štve, ta barva. Je fakt nádherná v reálu, ale každý mi říkal, že až se to bude stříkat, takže by se to muselo stříknout prostě komplet celý jako celolak a ne do rozstříku, protože je to hodně těžký prostě tady tu barvu trefit, takže opravdu měli všichni pravdu a nedá se nic dělat, no prostě potom já doufám, že to fakt udělá do těch rozstříků, že to nepůjde tolik vidět, protože jako celolák se mi dávat nechce, nebo celý to auto na celolák, když jinýho nic nezbude, tak budu muset našetřit a půjde to na celolák. Přitom by měl jít na celolák tohle, protože tady se loupe jako kapota, střecha, plus jsem to chtěl nechat vlastně zavařit, vycínovat to samý tu anténu hnusnou, která tam nemá vůbec být. Takže to bych chtěl jako nechat udělat tady to auto potom, ale uvidíme prostě. Tohle se nedá nic dělat, tady to až tak sedí, samozřejmě není to rozleštěný nic, takže tadyhle ta strana by takhle byla dobrá, ale zase jenom po blatník, ne od dveří dál. Takže jako fakt jsem z toho špatnej a dneska už pojedu domů, nebudu už nic dělat, protože tohle to mi to úplně zkazilo a vidíme se příště. No hele, takže párečce, já jsem si řekl, že to nebudu natahovat, že to prostě ukončím už dneska. Nechci zase z toho mít 25-minutový video, to by vás asi nebavilo. Takže tím bych se s váma chtěl teda rozloučit. Ještě v hlavě mám jednu věc, takovou, kterou bych chtěl natočit. Uvidíme, jestli se k tomu dostanu. Abych vám přiblížil, jak to vůbec jako ten YouTube funguje a takhle. Že to není jenom opravdu natáčení jako z pokojíčku. Zahrnuje to i plno jako jiných věcí okolo, takhle s těma autama. Teďko jsem si říkal, nebo přišel jsem na to, že bych vám rád jako přiblížil to, jak to ve skutečnosti je, než já něco natočím. Třeba 10 sekund toho záběru, jak dlouho trvá a takhle. Takže mám v hlavě jednu takovou věc, takže to bych vám chtěl přiblížit. Kdo sleduje livestreamy, tak už asi může tušit, co to bude. Ale chtěl jsem poděkovat teda patronům za to, že mě podporují, už je nás tam 23, za což jsem hrozně moc rád. Nečekal jsem, že bychom fakt překročili teda tu 20. No a dál teda díky všem, kteří to sdílíte, samozřejmě Moretimu za to, že to bude opět ducha plně komentovat. Takže těším se na to, kamaráde. A asi ti tady věnuju prostě nějaký jako banner vytvořím, prostě jenom pro Moretyho a budu jedině rád, když se třeba chlape zastavíš, aby jsi mi to ukázal, jak se to dělá a tak, nemůžu se toho dočkat. Takže to je jenom tak bokem, no a my se vidíme příští týden, možná to bude Pimp My Ride neboli Project Vortrze, možná to bude něco jiného, to ještě uvidím, už mi mrznou palce u nohou, takže já jedu domů. Vykoupat se, jsem špinavej, tohle, tady jsem si podrápal ruku zase, jak jsem dělal tu sedačku. No a teda vidíme se příště, takže příští neděli, ahoj.